Mojky, zaběhají tady. Mojky ne. Honzíko chytnu takovou a tebe pohryže, jo. Honzíko chytne za ptáka a tebe kousne ruku, vole. Ty vole, ale viděl jsi to? No. On mu na to šál. On mu kous do toho. Mně ne. Ale on mu žál, no. Ne, on ho kous do ocasu. Jo, takhle, aha. To se ne, Honzíko nedělá. Ti ukosne ruku za chvilku. No, pozor. Ne, nedělej. Miky, no víš. To natáčí. Tady prohláší. Ale 18 kg. Já nejdu hajdu.